Vítejte v kanálu Svobodného přístavu. Kampaň na knihu Anarchokapitalismus je teďka v plném proudu. Máme to fakt docela mraky. Diskutujeme s tiskárnou, protože kniha za chvilku půjde do tisku. Mluvíme s distributorama, jestli se nám knihu povede dostat do knihkupectví po celé České republice. Řešíme PR celé knihy, na to máme PR agenturu, pak řešíme ještě externisty, kteří nám pomáhají s propagací anarchokapitalismu jako celku, a ještě pořád ke všemu běží crowdfundingová kampaň, v rámci které ještě oslovujeme pořád další sponzory. Celá tato crowdfundingová kampaň Startovač i kryptoměny končí 15. prosince a my doufáme, že to do té doby i potom všechno stihneme a že to bude fajn. A jak vidíte, ani jinak nezahálíme, pořád vycházejí nové texty ve stokách a v kanálu teď můžete podívat na nové video v úplně novém formátu, které je o etatismu a o tom, jak vzniká ve společnosti a v lidech víra ve stát. Zpátky ke knize a k mediální kampani. Děkujeme vám, jste naprosto úžasní, protože jenom díky vám můžeme dělat to, co teď děláme. Poslali jste nám obrovské množství zdrojů. Nicméně je fakt, že všechny ty věci, které máme v plánu, jsou opravdu drahé. A těch zdrojů není nikdy dost a potřebujeme další. Takže i ti z vás, kdo přispěli, ať už na knihu nebo na kampaň, zvažte, jestli třeba nechcete přispět ještě víc. A konkrétně zejména pro ty, kdo přispěli před 29. listopadem, máme teď možnost získat nějaké odměny na Startovači fakt výhodně, můžete se tam podívat, a protože vy jste nám přispěli už předtím, tak teď můžete získat věci za mnohem méně, než ti, kdo předtím nepřispěli. Další věc je, že už pracujeme na audioknize, pracujeme na e-booku, takže ty budou, jak jste se ptali, a opět dají se získat za kryptoměny i na Startovači. Ještě máme pár důležitých organizačních věcí. Ty z vás, co poslali částku, která odpovídá tomu, že mají nárok na krátký text knize, je důležitý, abyste ho poslali do 15. prosince. Ono čím dřív, tím líp, tím lepší pro nás, protože bude rychlejší to zpracovávat, ale pro vás 15. prosince je deadline a po tomhletom termínu už nebude možný ten text do knížky zařadit. Další věc. Pokud posíláte víc odměn na Startovači, je důležitý, abyste to posílali z jedné e-mailové adresy. I pokud jednotlivé částky vám říkají, že nemáte nárok na odměnu, pro nás je důležitý, kolik jste poslali celkově jakoby dohromady. A když náhodou pošlete z víc mailových adres, tak jako stačí, když se nám ozvete na urzanarchy@gmail.com a my se to spárujeme. Ale aby jsme v tom měli pořádek a věděli jsme, co vám potom máme poslat. A třetí věc, ty, co přispívali v kryptoměnách, my u některých lidí nevíme, kdo to poslal. Pokud chcete, je důležitý, abyste se k té odměně přihlásili. Zase na urzanarchy@gmail.com. Máme tam jednu platbu, třeba v kryptoměnách, kde ten člověk poslal částku, která je úplně zjevná, že chtěl být zveřejněný v té knize, ale k té částce se zatím nikdo nepřihlásil. A pokud se k té částce nikdo ani nepřihlásí, tak my ho potom do té knihy nemůžeme zařadit. Takže je důležitý, aby jsme v tomhle měli pořádek, abyste se nám ozývali, posílali nám to a těšíme se, až to tam všechno dáme dohromady. Každopádně vám všem nesmírně děkujeme, protože to, co se teď děje, je něco naprosto úžasného a úchvatného. Český libertariánský hnutí je obrovsky silný a to je jedna věc, ale když vidím, že nejenom čtete a komentujete na internetu, ale když jde o to něco podpořit, tak máme opravdu velkou sílu. Takže děkujeme vám, je to naprosto úžasné zjištění a prosím, zůstaňte s námi. Tak děkujeme a budeme se těšit zase příště na nějaký libertariánský akci. Mějte se krásně, zůstaňte s námi, pořád produkujeme nový obsah, videa, texty, dívejte se, sledujte, čtěte. A uživejte života. Mějte se.